To vulkaní, dneska tady hrajeme, vole, gameu z Rapa se Steamem. Nice, není tady Lojza, takže to zastupuje Titan, vole. A... One minute later. No, na budeme hrát na týmy, vole. Ne. Takže vulkaní, ty nám tady, tady ti... Jazda! Lidi dva. Tak nám jakože vybrali týmy. A vypadá to takhle, je to Plech s Medesem, je to Shimmy s Kozlem, Kaki je s Mikim a já jsem s Hovnem. Takže lidi, teď se připojil Luky, Tomas a Ondja a změnili jsme trošku týmy. Ondja bude s Medio, aby to bylo férový, já budu s Tomem. No a tenhle pán je sám, kámo. Já zadám double whip na fletu. Tak on zadává borc, ne? Poník. 50 VIP. Mám. Tak já dám 108 bar na fun. OK. Mám from feeble 2-7 bar. Hej, a můžu si vzít pokus do toho druhého? Však máš dva, myslím, ne? Můžu si vzít pokus do toho. No, takže všichni kromě Kakiho a Mikiho a Lukáše mají písmenka, jsou močky. Zadávám lipo na bedně. Tome, umíš? No to nevím. Oh. Takže zadávám tady brý přes pyramidu. Koho? Tak já zadám na velkým railu Hurricane 108 bar. Jak? Hurricane 108 bar. Ještě jednou? Já mám s Kakim jedno písmenko. Kdo má ještě? My máme jedno. My máte první? Tři. My máme tři! Tady by to ještě jeden pokus, kdybych to dal, kurva. Frontbara, teď předně Adam Rayla.
zadám front feeble dekádu na babce. Takže Tobiáš se Šimonem, Tomáš s Dominikem a Lukáš vypadli. Neumí jezdit, prosím. A vy máte? My máme 4 písmenka. A vy? Down 15, Panther! Zadává, Ultra přes díru. Přes díru? Dávky přes díru. Kde ty maty vypadl? Já zadávám Delve Buttercup. No. Bar Heels, babky do nečí. Preplní média jsem slyšel. Ale jo, ty. Zadávám Front 50 Vip. No. Zadávám Front Krug na bedně, kámo. Co to bylo, kámo? Zadám bárky klas přes fan. Wow! Healy divine z bedny, vole. Ej, kamo, 50 over 50. Zadávám 50 over 50 na rail. Jsme vyhrál, Ondě mě potahal. Já jsem zadal poslední kapitínu a vyhrál Ondě. Vyhrál Ondra.